반대. 멈춰. 이걸 알아채. 루피 알아채 루피. 루피 얼마 줘? Es quitaré. Pasar. Thank you.
Ještě hraj, ještě hraj. Pojď na balonek, pojď na balonek. Pojď na balonek. Pojď na balonek. Pojď na balonek. Pojď Zaber, Karno, zaber! Kleptal, kluci. Kupcák, kupcák! No to kolí dáš, zase, když jo, to samý. Zabojuj, zabojuj! A to? Tak! Filipe, to je tvoje, Filipe, Mažo, výborně, Filipe, výborně! Přidáme, přidáme! Kratno. Ruky dej tomu pořádně už. Zaber ruky, zaber, ruky ho, zaber! Hladno bojujem! Pozor tady! Dobře! Vykopí to už dopředu! Dopředu, ne dopředu! Pěkně! Jo, to přišlo. Tadeáši, a hned mikinu. Hončo, Honza, krásný. A vidíš to, když zvedne, jak hraje.